37 čmelák. Tenhle model má úctyhodné rozměry. Rozpětí 3,5 metru, délku 2,90 m, váží 24,9 kg. Pohání jeho motor značky EME o objemu 120 kubických centimetrů. Krásným přistáním zakončil se letovou ukázku Jiří Komárek. Ty stromy jsou tam trošku problémy, jako čo? Přímá rozpětí 3 metry. Váží 16 kg a pohání jeho motor po objemu 80 cm. Předloha tohoto letadla letá letiště Praha Letňany. Zlíny 43 to jsou sportovní letadla. Akrobatický okošník, předloha měla hvězdicový motor, takže to je zůstalo stejné. Co se změnilo, je barva. No a? No. To je pilotem je Peťa Chudárek. A já si hned najdu nějakou přihlášku. Ty první pici byly konstrukce Curtise Pice za zde v Spojených státech. Nejslavnější jsou asi modely S1 a S2, které měly plochý motor. Letadla úžasně akrobatická, která ve své době vyvodila v většině světových soutěží v akrobacii. Škrtlů pohořelice nám létá s modelem PIC S12. Teď už se přibližuje na finální přistání. Krásné dosednutí do peřinek. Takže potlesk pro Petra Chudárka.
typický start fazolíta. Pavel Vít, výlovce, jinak taky sponzor naší akce. Matěj Komárek ze Slovenské republiky, modelářského klubu Veselé, s jeho Zlínem 226T. Tak jsem se tady pro jistotu zeptal, ještě jednou zopakuju teda ty rozměry. 2 metry rozpětí, hmotnost 6,5 kg, měřítko 1:6. Další zajímavosti, které vám teda přečtu. Model je postavený kolektivem pod vedením inženýra Juraje Tinky u firmy Yeti před, teď tady poškrtáno, 10, 12, 13, 17 a poslední 6 let není škrtné 23 lety. Takže tohle staré 23 let. To mám přihlášku, kterou používáme každý rok a pokud se vždycky jenom škrtne to přesvědčí číslo a napíše se tuškou nové. Takže kuriozní model pana Ladislava Knébla, Handley Page Manx HP 75. Teď vidíme tady to přistání s tou příjemnou nohou ve zkrácené konfiguraci. Pan Ladislav Knébl s modelem Handley Page Manx. Poprosím dalšího pilota, Igor Lenartic ze Slovenské republiky. Když mladší, Procházka Jan, předpokládám, to je bude společný. Léta nám Igor Lenartic z modelářského klubu Modeláry Spiša ze Spišské Nové Vsi ze Slovenska s letadlem Piper PA-18 o rozpětí rovné 3 metry. Piper to je další legenda.
Jo, to je kamenka. Můžeme odebrat? Já nevím, co tam dělá. Asi elektriku, no. Je seznamovací let v ultralehkém letadle místního pobeskydského a vědeckého klubu. Je reprat, tady u toho stanu. Je reprat, jo. Tam je z druhé strany ještě jeden. Ještě dál. Tak to, budeme startovat.